Jedeme na výlet? Co mi vzadu už nevězeno? Už je to jenom kousek tam nahoru. To vypadá, no. Tak co, jaký to je? Tak za půl až 3/4 hodiny. Tady, když tak koukám, tak to vypadá jak základní tábor tady. Pěkná, pěkná. No, moje mám dobraný, ale... Budeme večer spinkat. Tak to. Tak, ona moje prdíš a jistíš si simču, jo? Klidně počkejte zase, než já udělám dílku. Ducha ti nešlapnu na ruku, jo? Tam mám blbý místa. Už uvidíš vrchol, hele. Je, to je krásný. To můžeš dát a nes? Ještě ne, jsem čel, ještě ji nepovolíš víc. Já se půjdu za chutěm a bude tím ještě rád. Co?
jsou hnusný ledovce tamhle dole. Šílený, ale... A jdou všichni nahoru ještě. Můžeš, nemusíš, jestli odpočíváte. Tak jsme tady. Tak jsme tady. Šup. A Simčo. No, a teď já si plesknu sám se sebou. Ale jsme šli přes ten řepen, přes ten ledovec, kolem toho jezírka, tam kolem dvojí chaty a to údolí až k Čeníkovi. Kvůli frontám nahoře jsme přišli až do večeří, sice nemáme, ale aspoň se vyspíme. Tak dobrý, ten banán zahoď dolů. No jo, já kazím zase partu. Já už ani to. Jelena? Se těším dolů. Jenom najíst. To je jasný. Co pojí?